účastníci dnešního závěrečného dostu opouštějí prostor pedoku. Na tuto chvíli přicházejí na dostu dráhu. Vicky Cabadaj jako první, za ním stájový kolega Arkit. Dále Kamargis, Jean-Charles de Belair, Vienna Colling, Virago Westminster, Rockford Baileys a ještě čekáme na trojici Landmark, Popin Jay a Sorento. Mezitím vstoupili na dráhu Choganville a Ola Ketal. Zkušební skok. Ola Ketal s žokejem Jaroslavem Myškou bude první kůň, který půjde přes zkušební překážku. Dále Jean-Charles de Belair, Vicky Cabadaj, Arkit, Popin Jay, Kamargis. Dále potom Choganville, Virago Westminster a dvojice Sorento a Vienna Colling byli posledními koňmi, kteří se přenesli přes zkušební překážku. Nakonec 12 koní se účastní dnešního závěrečného dostihu. Start je před překážkou 32, tedy na úrovni malých zahrádek.
Tuto chvíli dávám pokyn startérce, aby odstartovala 8. závěrečný dostih dnešního dne. Cenu východu České televize, memoriál Zdeňka Stehna, steeplechase cross country 4. kategorie na 3300 metrů. Trošku jsme čekali, až Marcel Novák mladší si upraví sedlo a v tuto chvíli to vypadá, že je vše v pořádku a Marcel Novák mladší míří za svými soupeři na místo startu. A závěrečný dostih dnešního dne, cena východu České televize, memoriál Zdeňka Stehna, byl odstartován. První překážkou kurzu je živý plot, tak kdo to bude jako první? Vicky Cabadaj a Popin Jay Ola Ketal s Jaroslavem Miškou jde tuto chvíli do čela. Dále potom Camargues a Sorrento. Následuje potom Rockford Bailey, teď ještě Oscar de Belair. Finch, živý plot se skok, Ola Ketal a Camargues na druhém místě, v tuto chvíli přechází do čela před Ola Ketal, Popin Jay je třetí, dále Rockford Bailey, Vicky Cabadaj, Landmark, Gunchar de Belair, Sorrento, Arkit a Jonganville. Vienna Colling a Virago Westminster na posledních dvou pozicích. Steeplechase skok, Camargues na prvním místě, dále Ola Ketal, dále Rockford Baileys a Vicky Cabadaj. Na pátém, šestém místě tam je Popin Jay, Gunchar de Belair, Sorrento, Vienna Colling, Arkit a poslední stále Virago Westminster v době, kdy koně mají za sebou překážku za lesem, kterou byl příkop s živým plotem a koně čekají malé zahrádky. Malé zahrádky jako první Camargues, na druhém místě Vicky Cabadaj, dále Popin Jay, Sorrento a Ola Ketal. To je vedoucí pětice, následuje Gunchar de Belair, Landmark, Jonganville, Arkit, Vienna Colling a Sorrento. Na poslední pozici stále Virago Westminster, živý plot, pasáž přes náměstí, Camargues té předchozí pasáži kolem zahrádek měla poměrně slušný náskok, o který ale teď na náměstí přichází, především zásluhou trojice Popin Jay a Vicky Cabadaj a byl tam i žokej Jaroslav Miška z Ola Ketal, ale ten úplně neodhadl tu stopu a hodně si tam zaběhl, nabral nějaké metry a propadl se, teď to musí opět dohánět, prodloužený taxisův příkop, Popin Jay už tuto chvíli na prvním místě a Arkit ztrácí svého jezdce Marcela Nováka. A je tam některý kůň vyvezený možná tím volným koněm, Jonganville konkrétně to je. Koně absolvovali živý plot a ještě čekají tři steeplechase skoky. Popin Jay míří na travnatý oval jako první, na druhém místě Camargues, dále Ola Ketal,
Ricky Sabadájim, ze kterého přichází Vienna Calling, dále Rockford Baileys, Jean-Cher de Belair a Landmark v tuto chvíli na poslední pozici v době, kdy koně jdou do závěrečného oblouku a Popinjay s jockeyem Janem Kratochvílem v tuto chvíli zvětšuje svůj náskok. Uvidíme, jestli někdo přijde z té druhé pověstné vlny Olaketa nebo Vienna Calling. Tam se dostávají už na úroveň druhého koně, kterým je zatím stále Camarguez. Popinjay ale v tuto chvíli jde suverénně do prostoru cílové rovinky, nikým neohrožá na první pozici. Popinjay, poslední steeplechase, Vienna Calling, Camarguez, Olaketa, Jean-Cher de Belair a tam ještě Rockford Baileys měl problémy, respektive Alexander Ryžák v jeho sedle měl problémy. Mezitím ale jockey Jan Kratochvíl v sedle Popinjay probíhá cílem jako první. Na druhém místě bude Vienna Calling, kdo bude třetí? Olaketa pravděpodobně, dále Jean-Cher de Belair a Camarguez, Rockford Baileys, Vicky Sabadaj a Landmark je posledním koněm, který nám dokončil dnešní závěrečný dostih do 8. cenu východu České televize Memorial Zdenka Stehna. Steeplechase Cross Country 4. kategorie na 3300 metrů. Neoficiální vítěz kůň číslo 12 Popinjay. 8letý Ryžák Valak ze STDB Logistics, svěřené z trenérky Heleny Vocáskové v sedle s jockeyem Janem Kratochvílem. Na druhém místě dvojka Vienna Calling, třetí kůň číslo 8 Olaketa, čtvrtý kůň číslo 3 Jean-Cher de Belair a pátý kůň číslo 4 Camarguez. Ještě uvidíme, počkáme si na informaci od cílových rozhodčích a potvrdíme vám neoficiální pořadí. Tak od cílových rozhodčích máme potvrzený předběžný doběh 12-2-8-3-4. Tak teď už jenom počkáme na odvážení jezdců a schválení doběhu dostihovou komisí.